Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte. Výsledky příkladů, které jsou větší než 32 a zároveň menší než 52, vybarvěte žlutě. Jdeme na počítání 20. Já si to pro jistotu znázorním. Jedna desítka, druhá desítka plus 10. Takže desítka, velké kolečko trošku zamaluji. Takže to jsou tři desítky 30. Ke dvou desítkám, když přidám 20, čili dvě desítky, tu velkou zamaluji. 10, 20, 30, 40. Vidíte desítky jdou k sobě. To poslední nebudu malovat. 20 plus 30 rovná se. 50. Tak, teď to trošku progumujeme, protože tady máme 22, tak já tady použiju těch 20. Tak, 22, 22 plus 10, takže připíši, nebo přimaluji jednu desítku. Jak mě to dopadlo? 10, 20, 32, čili ta dvojka se ani nehne, ale desítka se hne. 32. 22, první sčítanec je stejný, změnil se druhý, plus 20. Přidám dvě desítky, vidíme 42. A když bychom přidali tři desítky, jako je to tady, 52. Pozor, u toho posledního druhý sčítanec je stejný, ale mění se nám tady První, 37, 38, 39. Jak to bude vypadat? 37 plus 20 je 57. 38 plus 20 bude 50, také 50, ale 8. Tento výsledek příkladu 39 plus 20 je 59. Tak nyní jsme trošku vypočítali o jeden. Sloupeček víc než normálně, takže se musíme podívat už i na tu druhou část, na to zabarvování žlutě. Jak to bude větší než 32, takže si udělám takovou provizorní číselnou osu. Dáme si tady 32, a naznačíme, že to budou všech na větší čísla a zároveň menší než 52. Takže 52 a s názorním, že to bude menší, je tady napsáno a zároveň, takže všechno, co leží tady uprostřed a současně to bude větší než 32 a menší než 52, to bude žluté. Tak, jdeme na to. 30 se mi sem vejde, ne, ne, těsně před. 40, ano, to bude někde tady, takže to zabarvuji a 50, jasný, těsně tady před, vejde se mi to sem také. 32, pozor, to je na hranici. A ono to musí být větší. To by bylo rovná se. Ne, ne, to tam nedáme. 42 dáme, 52 zase na hranici a to tam nepatří. Musí to být menší. Ne, rovná se. 57 větší, 58 větší, 59 větší. Fajn, udělali jsme tři sloupečky. No, kontrolovat to pro dnešek nebudeme. Já si myslím, že to máme dobře. A nebo si to zkontrolujte potom sami. Klidně mezi sebou.